Více než 70 přání pověsili na strom galerie na Orlí seniori z domova pokojného Stáří Kamenná, chráněné bydlení svaté Anežky a charitní pečovatelské služby svaté Rity. Teď už jen čekají, kdo se ujme role Ježíška. A co si vlastně přejí? Nejčastěji se tam objevují poměrně skromná přání, jako jsou třeba kalendáře na příští rok nebo oblečení, šály, svetry. Je tam paní, která si přeje třeba cukrovinky a typicky u pánů je to pak nějaké víno. Pro klienty těchto zařízení jsou ale nakonec nejdůležitější ty věci, které za peníze koupit nelze. Já bych řekla takové jeden vedle druhého, že potřebuje takovou solidaritu a přátelství. Díky doprovodnému programu se u stromečku setkaly dvě vzdálené generace, seniori a žáci ze základní umělecké školy ve Veří, kteří událost doplnili hrou na flétny. Tak nejdůležitější je určitě pokoj a klid do toho následujícího roku a to, aby ty Vánoce byly štědré a hlavně strávené právě s někým blízkým. Kromě tohoto stromu přání umístila diecézní Charita Brno ve městě ještě dva věnované dětem z domova svaté Markéty. Najdete je v budově České spořitelny na ulici Jánská a v obchodním domě v Králově Poli.